Komunistický svaz mládeže může znovu naplno fungovat. Městský soud v Praze totiž zrušil 4 roky staré rozhodnutí Ministerstva vnitra, které občanské sdružení rozpustilo. Případem se zabýval už podruhé, protože Nejvyšší správní soud loni jeho původní verdikt zpochybnil. Dvakrát u městského soudu a pokaždé s jiným rozsudkem. Zatímco v roce 2008 dali soudci za pravdu ministerským úředníkům a zákazu činnosti, nyní rozhodnutí zrušili. Druhé projednávání nařídil Nejvyšší správní soud. Ten loni zpochybnil nutnost rozpouštění organizací, od kterých nehrozí aktuální nebezpečí. Je to otázka proporcionality veřejného pořádku, bezpečnosti státu, ochrany práv druhých, práva shromažďovacího. Ministerstvo vnitra může proti rozhodnutí městského soudu podat kasační stížnost. Kauzu by pak dostali na stůl znovu soudci Nejvyššího správního soudu. Kasační stížnost je jedna z možností, pak můžeme zvážit samozřejmě další možnost, což by mohlo být zcela nové řízení proti Komunistickému svazu mládeže, ale musíme počkat na písemné doručení odůvodnění soudu. Dosáhnout zákazu znovu by mohlo být podle znalců obtížné, přestože je působení svazu sporné. Pražský městský soud zrušil 4 roky staré rozhodnutí Ministerstva vnitra o rozpuštění Komunistického svazu mládeže. Žalobou se zabýval už podruhé. V březnu 2008 žádosti nevyhověl s tím, že rozhodnutí ministerstva je v souladu se zákonem. Líčení sledovala Zina Plchová. Zino, dobrý den. Dobrý den. Proč tentokrát soud aktivitu svazu povolil? Tak městský soud vycházel z rozhodnutí Nejvyššího správního soudu, který uvedl, že rozpuštění je nejtvrdší možnost a represe má být použitá jen pokud je nebezpečí a ohrožení aktuální. A pokud jde jen o výroky v pokojné diskuzi, nemělo by právě to nejtvrdší opatření přijít. Každopádně městský soud k tomu doplnil, že je třeba vyvážit otázku veřejného zájmu, veřejného pořádku, bezpečnosti státu, ale i ochrany práv druhých nebo ústavních svobod. A vzhledem k tomu, že ministerstvo vycházelo pouze z programu, tak neprokázalo to aktuálnost a to ohrožení hrozby. Ty nedostatečné důkazy vytkl ministerstvu vnitra také městský soud. Zdůvodnění si teď můžeme poslechnout. To rozhodnutí z roku 2006, kdy to bylo jedno z prvních takových rozhodnutí ministerstva a neměli jsme zkušenosti, neznali jsme ta výkladová stanoviska, která postupně se pak vyvíjely. Tak tolik bylo tedy vysvětlení právního zástupce ministerstva vnitra. S rozsudkem souhlasí, uvítal ho i Milan Krajčo z KSM. Tady jsou jeho slova. My věříme, že ministerstvo vnitra bude respektovat rozhodnutí soudu a věříme, že bude respektovat demokratické pravidla, ve kterých fungují občanské sdružení a zákony, na základě kterých fungují. Mnohým se možná ten případ bude zdát zamotaný. Proč vlastně ministerstvo před lety Komunistický svaz mládeže zakázalo? Už v roce 2005 policie upozornila na to, že podle ní je cílem svazu porušovat ústavu a taky zákony. A v roce 2006 právě ministerstvo vycházelo z programu, kde KSM uváděl, že se bude snažit o odstranění soukromého vlastnictví výrobních prostředků a nahrazení vlastnictvím společenským. Tolik tedy jedna z těch důvodů, který vedl ministerstvo tehdy v roce 2006 k zákazu. V tuto chvíli je tedy rozhodnutí zrušené. Do 14 dnů má ministerstvo vnitra možnost podat kasační stížnost k Nejvyššímu správnímu soudu. Jak jsem byla informována, jak jsem se dozvěděla, tak ministerstvo takový postup zvažuje. Každopádně chce počkat na vyhotovení písemného rozsudku. Zina Plchová, díky. Komunistický svaz mládeže tedy může znovu naplno fungovat. Městský soud v Praze zrušil 4 roky staré rozhodnutí ministerstva vnitra, které občanské sdružení rozpustilo. Případem se zabýval už podruhé, protože Nejvyšší správní soud loni jeho původní verdikt zpochybnil. Ve studiu je se mnou předseda poslaneckého klubu KSČM Pavel Kováčik. Dobrý večer. Přeji hezký večer. A z Hradce Králové se nám hlásí místopředseda Senátu za ODS Jiří Liška. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Pane místopředsedo, do Hradce, co říkáte rozhodnutí soudu? Musím říct, že jsem něco podobného očekával, naopak byl bych překvapen, kdyby ten výsledek byl jiný. Já myslím, že ta podstata spočívá v tom, že naše společnost založená na demokratických principech, kterých si velmi váží, a výsledkem toho mimo jiné také je, že jsme tolerantní, že jsme shovívaví, že jsme korektní a pochopitelně také proto, že jsme 40 let žili v komunistickém režimu, kdy se nic nesmělo. Za určitých okolností ta tolerance a shovívavost se může ukázat jako
slabinou a já si myslím, že to je jeden z těchto případů, protože určitě stále jsou síly a ať je to komunistický svaz mládeže, nebo ať to jsou komunisté, kteří slovně hovoří o tom, že jsou demokraté, ale ve své podstatě chtějí uchopit moc, chtějí rozložit demokracii, chtějí využít všech slabin demokracie, kterou my jim vlastně sami nabízíme. Tak pan místopředseda, vítá to rozhodnutí soudu z hlediska naplňování základů právního státu. Vy, předpokládám, to rozhodnutí vítáte i z jiných důvodů. Rozumím tomu dobře? Ale především, paní redaktorko, z důvodu naplňování právních základů státu, z důvodu toho, že se prostě potvrdilo, že Česká republika, ač někdy stěží, ale přece jenom je republikou demokratickou, která má nezávislé soudnictví a nezávislý soud rozhodl velmi objektivně a já to rozhodnutí vítám. Vy mluvíte o demokracii, ale komunistický svaz mládeže, kdyby se dostal k moci, tak by podle toho, co šíří ve svém programu, demokratické atributy některé velmi rád svrhnul. To vám nevadí? Komunistický svaz mládeže je občanské sdružení, ano, ale kdyby tu moc měl, kde se organizují radikální mladí lidé, všichni jsme byli mladí, většina z nás byla i radikálních. A myslím si, že je dobře, že mladí lidé v České republice znovu dostali šanci slyšet i tyto názory. A já jsem přesvědčen o tom, že nejde o nic škodlivého a že nejde ani o nic, co by ohrožovalo základy skutečné demokracie. Pane předsedo Kováčiku, soud tedy nepopřel, že by komunistický svaz mládeže propagoval svržení demokracie a násilné nastolení komunismu. On jen konstatoval, že na toto sdružení nemá sílu, právě protože je to jen občanské sdružení. Nevadí vám to, že to sdružení vlastně šíří protiústavní názory? Ale to je věcí ústavního, to je věcí toho občanského sdružení. Ten program, my jako Komunistická strana Čech a Moravy do těchto věcí nezasahujeme, ani nemáme právo zasahovat. Ale spousta členů, když opouštěla tento svaz, tak šla do vaší strany. A tak nejen do naší strany, vzniklo více občanských sdružení podobného typu. Já jsem rád, že dnes vlastně můžeme, a přibylo nám tím rozhodnutím soudu další, se kterým můžeme třeba i spolupracovat a mít kontakty a já to vítám, ale nemyslím si, že by to, co mají napsáno v těch svých programových a jiných zásadách a principech nějakým způsobem skutečně reálně ohrožovalo jakékoliv principy demokratického státu. Mě více vadí, když někdo propaguje násilí, když někdo propaguje rasismus a podobné věci. To je daleko společensky nebezpečnější než to občanské sdružení, které konec konců propaguje levicové názory a propaguje, řekněme, tu sociálně citlivější politiku. Je to reakce i na reálný stav v této společnosti. Takže volání po odstranění soukromého vlastnictví výrobních prostředků, což je v rozporu s ústavou vlastně České republiky, zákon nejvyšší právní síly, vám nevadí? Já musím říct si, že Komunistická strana Čech a Moravy má ve svých programových dokumentech rovnost všech forem vlastnictví a podnikání a členové KSČM tyto programové dokumenty prostě respektují. Přesto ale řada členů z tohoto komunistického svazu mládeže se propojuje s vaší stranou, tudíž nějakým způsobem musíte akceptovat přece jejich názory. To propojení organizační vůbec neexistuje. My nejsme jako mladí sociální demokraté nebo mladí konzervativci, kde to propojení je daleko užší. Na té naší straně politického spektra je daleko větší svoboda a my prostě tyto způsoby prostě neuznáváme, abychom někoho mentorovali nebo někomu nařizovali, co má či nemá mít. Tak, pane místopředsedo, do Hradce, jaký má smysl tedy soudně se vozit po sdružení, které nemá žádnou sílu, nemá žádnou moc a vliv cokoliv násilně nastolovat? Já bych se vrátil ještě k tomu začátku naší diskuze. Myslím si, že jsem byl špatně pochopen. Já jsem to nepřivítal, to rozhodnutí městského. Vy jste mluvil soudu o toleranci vlastně českého právního řádu a české justice, tak jsem to myslela. O toleranci shovívavosti, která může být za určitých okolností může být slabostí a to si myslím, že právě může být právě tato záležitost. Myslím si, že to nebylo šťastné rozhodnutí, které do budoucnosti určitě bude posilovat především ty levicové tendence v naší společnosti. Ale má smysl soudně se vozit po sdružení, které nemá žádnou sílu, vliv, cokoliv vlastně násilně prosadit. Zaznělo to tu i od pana soudce. Vždycky se nějakým způsobem začíná.
Samozřejmě už se o tom hovořilo i v té další části té diskuze. Členové Komunistického svazu mládeže jsou úzce propojeni, ať se tomu pan poslanec Kováčik brání s komunistickou stranou. Vycházejí ze stejných ideí, ze stejných názorů. Právě v tom je to nebezpečí. Pane předsedo, já jsem se ptala taky soudce Kříže na to, zda reálnost je v tomto rozhodování klíčová, jestli vlastně v tomto směru dochází k nějakému posunu ze strany právě české justice v pohledu na rozpouštění nejrůznějších krajních extremistických sdružení a stran. Nebojíte se, že nakonec by mohla být rozpuštěna KSČM? Ta už jako parlamentní strana vlastně reálnou moc má? A kde kdokoliv z občanů nebo z novinářů, nebo z kolegů ve sněmovně či v Senátu, nebo třeba ministrů ve vládě, vidí být jen stín nebezpečí, že by komunistická strana Čech a Moravy mohla být ohrožením demokracie. Já tvrdím, že leckdy v mnoha případech jsme naopak pojistkou demokracie a posílením demokracie. Já neříkám, že chcete svrhnout demokracii, ale pořád se hlásíte třeba k odkazu Vladimira Iljiče Lenina. Jsou i špatné stránky, i dobré stránky v historii a já odmítám historii jakkoliv vykládat či mistrovat a pokud naši teoretici jsou schopni objevit i vyváženě tyto obě stránky dějin a využít to pozitivní, co tam je, tak prostě prosím, já netvrdím šmahem, že někdo byl v naší historii totálním zločincem, ani netvrdím šmahem, že někdo byl v historii, řekněme, levicového hnutí jenom tou bílou stránkou dějin, čistou. Vy mluvíte o pozitivech, ale i dnes odcitoval text Leninova dopisu bolševikům ze srpna 1918. Cituji. Povězte, a myslím to tak, abyste je pověsili tam, kde lidé mohou vidět, na neméně než 100 známých kulaků, boháčů, vyděračů. Udělejte to tak, že na stovky mil kolem to lidé uvidí, budou se třást, vidět a křičet. Zabíjejí a budou dál zabíjet vyděračské kulaky. Vy mluvíte o pozitivech, ale toto žádné pozitivum není. A proto se vás ptám na to. Dokumentech KSČM něco takového. Ne, ale já jsem mluvila dnes o tom. Dnes je jiná doba, dnes jsou jiné společenské vztahy, jiná společenská, politická, ekonomická situace a to je prostě pravda, odmítáme násilí. Odkazu Vladimira Iljiče Lenina jste se přihlásili. Odmítáme násilí jako jakýkoliv způsob řešení jakýkoliv sporů a toto patří k tomu. Proč tedy neprosadíte, abyste nebrali na vědomí, jako se to stalo na vašem sjezdu v rámci socialismu pro 21. století, právě to přijetí toho odkazu Vladimira Iljiče Lenina. To přece i musíte sám cítit, že to té straně tak řekněme to tak, že Vladimír Iljič Lenin nebyl jenom autor takovýchto nebo původce takovýchto dopisů, musím říct si dobově podmíněných, a může se nám to jakkoliv nelíbit, ale prostě je to i součást historie, ale byl také ten, kterému se podařilo prosadit, řekněme, první pokus o nastolení spravedlivějšího společenského pořádku. A řekněme do toho 24. roku, pak se samozřejmě dostali k moci jiní, ale do toho 24. roku si myslím, že ten nástup, ten začátek mimo těchto věcí, o kterých hovoříte, byl docela slibný. Pane místopředsedo do Hradce, podle vás by KSČM měla být zrušena, co pak jedná podle vás protiústavně? No tak já myslím, že slova pana Kováčika potvrdili to, co jsem říkal, že ta tolerance a shovívavost demokratické společnosti vede nakonec k tomu, že komunisté se svojí minulostí, se svojí přítomností se klidně pasují na ochránce demokracie. Přiznám se, že to je teda opravdu velká odvaha, která mě zaráží. A je to právě dáno tou demokratickou tolerancí. Určitě by měli být komunisté zrušeni, měli být zrušeni těsně po roce 89, kdy to bylo přijatelné a kdyby to bylo jednoduché. My se o to v Senátu snažíme, vytvořili jsme komisi pro posouzení ústavnosti komunistické strany. Našli jsme řadu důkazů, že komunistická strana zůstává tou starou komunistickou stranou. Navrhli jsme vládě, aby předala naše materiály Nejvyššímu správnímu soudu s žádostí na rozpuštění. Už jen stručně nakonec, vy se rozpuštění neobáváte? Možná by se mělo Senátu přidat více práce
aby se zabývali skutečnými problémy, které pálí tuto společnost, ať už je to ekonomická krize a její dopady na nejširší vrstvy obyvatelstva. V tomto smyslu si myslím, že je daleko důležitější se postavit za lidi a to my činíme. Pánové, děkuji vám oběma. Naschledanou, dobrou noc. Naschledanou, hezký večer.